Takže lidi, pokud nemáte pití, tak si běžte pro pití. A samozřejmě, co nesmí k tomu chybět. Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu. Dneska jsem tady sama, protože tady máme Build Beer Tycoon. Doporučila mi ho Iris, takže doufám, já vím, že to bude dobrý, takže dneska si zahrajeme Tycoon a uvidíme, kam se dostaneme a Bůh ví, kde budeme. Hned na začátek jsem tady si pořídila tenhle nějaký stroj, který nám vydělává prachy, když jsem v té blízkosti, nevím, jestli já nebo ten leopard, to je taková čičinka spíš než leopard, jo, to takový jako, chápu, že to je kočka, jo, ale je to takový roztomilý. A očividně teda se v tom to vydělává dost a chodí to za mnou. Zatím nevím, jaký to má účel, ale ne, že ne, vypadá to, jak kdyby ten leopard byl oblečený kvůli tomu, takhle má dole to žlutý, tak to vypadá jako trenky. Takový žlutý, moc hezký. My jsme si tady rovnou pořídili tuhle tu nějakou krásnou cestu a nevím, co stavíme, ale myslím si, že to bude vypadat hodně dobře, teda je zajímavý, že mi to furt ukazuje, co mám kupovat a vlastně už ani nemám peníze, to je trošku otravný teda upřímně, že jakoby, počkat, to jde hned proskoumat, co je tohleto. Axolotl, ten je moc hezký. Za 55 Robloxů jste se zbláznili, ne? Víte o tom, nejsem člověk, který rád utrácí za hry ve hrách a tak. Jasný, ono mi to furt vydělává a já vlastně jenom proto můžu chodit. Tak to je dobrý. A očividně jsem tady sama, nebo široko daleko, až tady někdo je, až tamhle někdo je. Tak to vypadá fajn, že aspoň se ke mně nikdo nebude hrnout. To moc nemám ráda, protože pak, jak to říct, vás to omezuje a štve vás to a tak. Takže vlastně já jenom chodím a nakupuju. OK, to není tak těžký, to je dobrý. Vlastně mi to dost připomíná, jak jsme měli takový ten tycoon na tom islandu, jak jsme si tam stavili to letiště, pokud se nemýlim, tak to bylo dost teda obří letiště a všechno okolo a tak. Takže mi to trošku připomíná. Fajn, hudba se musí nechat, zatím mě to neotravuje. A já teda vydělávám 9 dolarů za sekundu. Tak se můžeme podívat, to můžete mít takový, jo, to si můžete koupit. Že za 5000, dobrý, já nevím, tohle toho jasný, základního. Edit, jo, vy ho můžete i takhle, ježišmarja, to je hustý. O, pidi. Velký, zvětší se, jo. Ne, mně se líbí ten pidi, a pak my jsme měli toho střední, ale ten velký je roste milý. Ježíš, vy si to tady můžete jako oblíkat, jako je to úplně jedno, nebo jako chápeme si, víte, jakože mě to celkem překvapilo. A on je celkem hezký i nahatej. Možná, čekaj, škoda, že tady nejsou nějaký šatičky, že ten obločen, ježíš, to je sladký. A pardon, ale fakt je to krásný. Dobrý, když to není oblečený, je to hezčí. A brýle mu moc nesedí. Ježíš, to on tak, ježíš, to je sladký. Tak tohle se mi líbí. Počkej, ukáž. No tak tohle je bomba, tohle je boží, to si nechám, to si nechám. Dobrý, já si jdu teda pro prachy už toho tisícovka, aspoň tam můžu víc utrácet a jdeme teda dál. Stále dostávám teda balonky si budu, kde jsou balonky? Jo, tady jsou balonky, že to je cool. Je, socha, okej, okay. Jo, teďka už tady máme teda více, jasný. Mám toho fakt hodně, takže můžu nakupovat. Je, tak to je cool, už 13 dolarů, oh, tak to je dobrý, celkem si vydáme. Zatím dobře, je dobrý, jakoby jak vlastně, vždycky si musí dejít pro ty peníze zpátky sem na začátek. Tak je fajn, že za tu cestu vždycky toho vyděláte celkem dost. Oh, to je cool, čum to je, na to, to jsme si pořídili. Takže jakoby vyděláte toho dost za tu cestu tam a zpátky, takže nemusíte až tolik čekat, sice jo, asi do budoucna budeme muset čekat, ale zatím to jde. Vážně tady něco stojí 13 už tisíc těch medvědích peněz, jako vážně, teda samozřejmě by se mi jako líbilo, kdybychom si něco pořídili, ale asi by to trvalo hodně dlouho, no uvidíme, uvidíme. A tady si dokonce můžete i pořizovat jako skin? Rainbow Panda, můj claim, dobře, jasný, vy dostáváte i nějaký peníze za nějakou část, to je za tyhle ty peníze, dobře, dobrý vědět to, když už tak by si pořídila i tohle, to je taky moc roztomilá panda a myslím si, že i ta mašlička by jí strašně slušela, světla, teda musí se nechat, že to je strašně obří místo a pokud se nemýlím, tak je to do tvaru, ano, medvědí hlavy, trošku mi to připomíná logo Disney Channelu, nebo Disney něco, víte co myslím, to vlastně má nějaký to logo, pokud se nemýlím, já už na to dávno nekoukám, takže nevím, ale myslím si, že jsem to tam zrovna tam viděla, takže mi to dost připomínám. A tohle jako co? Tak tohle nevím teda, co je, vypadá to divně, ale už zase nemám peníze, to je takový
trochu otravný. Během té doby, co já tady teďka vydělávám, jo, tak jsem si přinesla pití, abych si dala pití, protože to bude asi takové jako na delší dobu. Takže lidi, pokud nemáte pití, tak si běžte pro pití. Já momentálně mám studenou kofolu. A samozřejmě, co nesmí k tomu chybět, tak je, že se napijete. Z toho mluvení mi vždycky strašně vyprahne. Co nesmí chybět, tak je nějaký jídlo, respektive u mě je to spíš pochoutka, čokoláda, čokoládovej. Ček, sice to není medvěd, ty bohužel nemám. Nemám, jako chápeme se, ale prostě králíček je taky dobré, jo, je to taky zvíře chlupatý. Dobrý. Máme, myslím si, že už dost a Cookie mě už našla, pojmenovala mě Maki, jako fakt. Takže jsem se vlastně stala leopardím otrokem. No nic, my jdem koupit věci, vlastně Furry Friends. Ježišmarja, Furry Friends. Jo, aaa, no jasný, já chápu, že jsme hračkářství, jo, ale ježišmarja, tak to je co? A vypadá to celkem hezky. Teda nevím, zda bych si to jako pořídila, jako bejt dětem, ale vypadá to hezky. Ale hlavně je tady strašně, vážně jsme koupili jenom kivy. To byly, jak to říct, utracený peníze úplně o ničem. Je, ale tak musí se nechat, že strašně spíš, že v každém tom boxu je někdo jiný a vypadá to úplně jako jinak. Jo, to jsou další. Oh, je, tak tohle poši, tak tohle se mi líbí. To je pak moc hezká, ta by se mi líbila. To bude mít tady. Oh, ne. Tahle ta čiča je dobrá. Ta panda je nic moc. Ale tahle ta a tahle ta. Oh, tohle je roztomilý, tohle je taky obyčejný, ale strašně roztomilý. Musím kupovat furt tohle, už dostáváme celkem dost, ježišmera, další. Sakra, už nemám peníze, ale tady něco ještě můžu koupit. Oh, jež, to je sakra, co jsi mi to poslala, Iris. Koukám tady na to, že tady mezi těma fajfkama, nevím, co to je, Game Progress, tak tady dokonce získáváte, já nevím, co to má být, jako tady je workshop, první patro, jasný, to tak tady toho je teda hodně, mrtě hodně, sakra, tak to máte fakt na hodně dlouho. Můžete si tady koupit i auto? Jo, za tyhle ty ťapky, ok, ty ťapky teda zatím stále nevím pořádně, kde bych je jako měla koupit, no, to snad přijdem jakoby časem. A takhle se to vypnu. Já chápu, že jste mi to asi už tam psali, jo, do toho komentáře, ale už jsme to vypli. Jako bylo fajn, že vám to ukazovalo, když jste neměli moc peněz, tak vám to ukázalo to, co jste si mohli koupit, ale je pravda, že vlastně kupujete furt to stejný, vlastně kde co vidíte. Nový kamarád, tedy, nechci. Je prosádko, je ten napisek, je taky hezký, oh můj bože, tak tohle vypadá divně. Chtěla jsem říct, že to vypadá cool, ale vypadá to divně. A celá to jako není špatný, ale mohlo být lepší. O, tady mají lodičku, ježišmarja, to vypadá tak fakt originálně, kurde. Myslím si, že kdybyste zašli do takového hračkářství, tak byste asi neoddělili děti od těch hraček, jak by na to strašně koukali, protože to vypadá fakt úžasně. Ježiš, ta kráva je divná. A už tady máme i otevřenýho nějakého medvěda. A nám se, jasný, medvídek se nám tady, dobře, to nechceme. Já nebudu furt kecat a jdu si tady otevřít toho králíka, protože mám na něj chuť. Sice toho tolik nesním, ale věřím tomu, že chcete vidět jako žeru. Ne, dělám si srandu, to tam nebude. Tak, už jde na uši. Myslím si, že mu chybět nebudou. Je dobrý, že tady můžete dělat i něco jiného během toho, co tady šetříte, takže já se tady hraju ještě vedle něco jiného, ale už jdu nakupovat, protože chci vidět další friendy, co já tady dostanu do toho hračkářství. A samozřejmě chtěla bych asi stihnout během tohoto jednoho díle celý první patro. Zase žába, to je očividně oblíbená, protože tenhle je tak úžasný, kurde, protože, chápeme se, chci vidět, jak dokonce je raketa. Jak bude vypadat to další patro nebo to další místo a kam se rozrostem, protože co si budeme, okolo máme fakt hodně prostoru, kde co může být. Kam se mám teďka vrátit, jasný jsem, dobrý. A tohle vypadá jako zajímavá číča, teda je blbý, jak je hodně osvětlená, tak to moc není vidět, ale to nevadí. A pejsci, jasný, a náš leopardík. Ten je fakt moc hezký, to se musí nechat, že je fakt moc hezký. A kytky, vypadá to nadějně, že už nám toho zbývá fakt jenom pár. Já, velká socha, jasný. Už jenom pár a budeme mít hotovo, ale já už nemám peníze zase. A to jsem měla celkem teda dost. Ještě škoda, že by se mohli. Je, vy tam můžete v podstatě jít, to je cool. Že bychom i tady měli nějaký typety, to by bylo taky cool.
No, myslím si, že už bychom mohli jít zase nakupovat, sakra, někdo mi sem dojet. Vážně, Kuky, už máš autíčko, sakra, ty asi budeš mít hodně nahráno. No, to nevadí. Jdeme dokoupit posledních pár věcí, protože jsem koukal, že už prvního patra budeme mít. A vlastně dostáváme na Axolotla. Jaj. Máme tady teda ještě druhý patro, třetí. Okej. Bacon shop. Tak tady to mi pak ještě hodně. Tady by byla moje kancelář. Sakra, ještě tamhle mám ještě něco jiného. Start next. Jdeme do druhého patra. Ježiš, tak ty schody jsou úžasný. Ježiš, čeku, teda já bych to teda nechtěla chodit. Výtah by se asi hodil lépe. Nebo nějaký eskalátory, protože tohle je těžký. Tady. Axolotla nechci, sorry. Leopard je stále první. Tady je to. Tady ještě něco bude, protože to je divný. Tady byste přepadli a napíchli se na tu raketu. Takže tam určitě ještě ne. Ale něco tam. Tady jo. Počkat. Co? Teďka nechápu, ale dobře, to na to přijdeme, na to přijdeme. Tady teda koupíme různé věci a hezky to ještě, jak to říct, prozkoumáme, co tady, a tady se zkusíme proběhnout. Oblečení. To je sakra, že byste tak kupovali oblečení na Mediady. WTF. Dobrý, tady máte rajtky, klasický trička. Tyvoga, tohle trošku nechápu. Tyvoga, nevím, ale... Co se podíváme, tak tady máte dokonce sklouzávku ven. Tak to jsem nečekal, že... To sjedu, že to bude tak rychlý, ale nevadí, vraťme se zpátky nahoru a trošku mě zajímá ta raketa, co tam dělá. Dokonce se nám tady i objevili, že můžeme nakupovat i venku lampy a očividně, že jsme spadli, bylo dobře kvůli tomu, že nemám peníze. Už vyděláváme teda stovičku za sekundu. Ježiši, pardon, ale nekoukala jsem se na to, tady máte dokonce mrvítka, takhle jako mráček a srdíček. Ježiš, je cool. A ještě k tomu, jak je to takhle přímo rovně, jako chápeme se. Že to není jako na straně nebo ta. Lampy jsou zatím asi zbytečný, pokud se tady ještě nemění jako den, což si myslím, že asi ne. A mě zajímá teda, bylo by už, kdybyste... Jeli, no, tady máte ten výtah, který jsem chtěla. Tak ten nebudu využívat. A očividně ještě něco bude tady, ale tam bohužel ještě nemůžeme. Tak tady nekoupíme teda ty zbírý další věci, lavičky, tady jasně můžete teda hezky sedět, koukat. Dokonce tady máme i balkónek, okej. To pak skočíme ven, až budeme chtít prachy, což bude za chvíli, protože už je to tak celkem drahý. A očividně nevidíte teda jakoby ten svět, nebo svět, ten obchod ostatních lidí, protože bych řekla, že Kuky to má už hodně vymazlený, ale nevidíme to, takže vlastně jako ani mi to nevadí, že nevidím teda ostatních, ale vypadá to moc dobře. 246, 258, jo jasný, jak daleko jsem od toho, taky cool. Ježišmarja, vy máte takhle, to můžete mít teda v ruce. Dobře, k čemu mi je ten axolot v té ruce, mně se to nelíbí, když je v té ruce, já tam nechci. Máme ho v ruce. Bůžd. Jo, tak to je celý nepraktický, takže ta raketa vám nesjede dolů. Teda, nevím, neskoušela jsem, kdybychom k ní možná přišli ze spoda, tak by možná sjela dolů, ale to jsem neskoušela. Ale tak jako, to už je takový jako mínus. Tak, tady to hezky koupíme všechno. Zase oblečení, dobře, teďka ještě tady máme oblečení, jo, teďka to máte dokola oblečení, okej. Musí se nechat tak, že tady fakt hodně nachodíte kilometru s tou postavou, a tak zase jako furt máte co dělat, koho sem pořídíme. A se oblečení, jasně, takže tohle je taková část jako oblečení obecně, že vlastně budu mít dostatek, nemám. Okej, že tady jakoby druhý patro je jenom o oblečení. No, myslím si, že jsme zase vydělali dost, takže jdeme opět nakupovat. Druhý patro máme teda z poloviny, dalo by se říct, těch 33 tisíc nám asi jako stačit nebudou, ale zkusíme to, co prostě na co budeme mít. Jdeme dokoupit tady další oblečení a možná bych šla koupit to, co je jakoby venku, medium close. Okay. Kdy to vypadá furt stejně. Dokonce máte takovouhle stage cool. Či by taková jako předváděčka bych asi čekala, že to bude něco v tom smyslu. Budu doufat, že mi teda vystačí tyhle ty peníze. Jasný, na make-up, jasný. Další skluzavka, dobrý, na tu šát teda nebudu, teda do ní chodit nebudu. Tohle můžu koupit? Koukněte na to, vypadá to, říkejte, vypadá to jako fakt moc dobře a myslím si, že bych se tam hodila. Dobře, ne, kecám, ani omylem bych na tam nevylezla. Jasně, tady máme serátka, zase nějaký
Teda ne, že ne, ale strašně se mi třeba líbí, to jsem si všimla, jako možná jste si všimli, kdo kouká na semínky, tak se mi hodně často líbí, jakoby obecně, takovýhle hezký koberce, když jsou. Chtěla bych dokoupit tady ještě to nahoru, nejdem. Nejdřív musíme mít prostě všechno tady, což vypadá nadějně, počkej si, 87%, což není moc, takže tady koupíme další. A tady jsou dvojschody, okej. Kolik nám? 9% to zvládnem, to prostě musíme koupit. Takže dokoupíme tady tohleto a když dáme otazník, kam mě to povede? Dolů, proč mě to povede dolů? Kam mě to povede? Počkej, to mě zajímá, proč mě to vede sem, tady se něco... Malý. Jo, aby ho takhle nafuknete toho malý, ježiš, no to je hustý. A kam ho dám teďka ta... Dobrý, tak jsem vám přišla na další věc, co se tady dělá, ono to je dobrý ten otazník. A dám ho sem. A co teď? Oh. Jeden, dva, co? Ježiš, já jsem ho probudila, ježiš, to je tak, to je roztomilý. A mám novýho kámoše, sorry, ale já tě vyměním za toho mýho šmudlínka. Já mám to, že leopardík je prostě leopardík. Promiň, axlutle, ale takže takhle se dají. Dobrý, tak jsme přišli na nějakou novou věc. Takhle, pokud byste si to chtěli měnit, tak určitě, aspoň víte jak. Já jsem na to klikla teda náhodou, ale pff, nevadí. Doděláme tady ještě tady tu terasu, protože mě taky zajímá, co tady všechno bude a kolik se toho tady bude vejít a tak. A řekla by, dobře, nějaký logo, na to se asi podíváme, až budeme dole. Oh, velký medvěd, tak rozhodně se půjdeme podívat dolů. Ježišmarja, tohle ještě obří, máš velký zadek. A ještě tohleto. A když dám otazník, kam mě to povede, teda jestli někam mě to povede. Nahoru, tím pádem bychom měli mít třetí patro, druhý patro, ne, ještě 2%, tak co mi chybí sakra, a já nechci už kupovat třetí patro, jako jestli mi rozumíte, že jako, že to já to chci mít dodělaný tady. Dobře, tak koupíme jednu věc a třeba se nám to odklikne, že teda máme dokončený druhý patro, protože já chci mít to hotový jako druhý patro, volsy, máme už dokončený druhý, later. Druhý patro je hotový, tady už kupovat nic nebudeme, jdeme se podívat, jak to vypadá zde, takhle z dola, jakoby tam, kde prostě jakoby berete prachy, co si budeme stejnak musím vzít, mám málo. A jasný, logo, média, pejsek a média, ok, škoda, že tady není něco jiného. O, tady už mám hodně peněz, ale vypadá to úžasně. Já doufám, že bych to tady mohla ukončit, pokud se vám to líbilo a chtěli byste pokračovat, abych pokračovala dál v tomhle našem hračkářství, tak hoďte like a napište mi to do komentářů, popřípadě jo, popřípadě ne, uvidíme, jak se vám to bude líbit. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.